Dámy a pánové, vítejte u dalšího zápasu ve hře Counter-Strike Global Offensive. Mé jméno Lelek a dneska se podíváme na další zápasy v Playzone lize. Tentokrát se nám postaví český tým Erines proti tak nějak československému týmu Infected. No a my uvidíme, který z těchto tedy dvou týmů bude tím úspěšnějším a ten, který se tedy odnese vítězství. Pro Erines je to teďka v tuto chvíli i premiéra přímo v této lize, nebo spíše v této sezóně, protože samozřejmě Erines už byli i v těch sezónách předchozích. Každopádně, protože v podstatě minulý týden tam byly ještě nějaké dovolené a takové ty podobné letní záležitosti, tak se právě Erines nemohli účastnit hnedka toho prvního týdne. Každopádně my tady vidíme první kolono a Hazard tady na velice agresivním postu zabíjí jedno z hráčů, ale jak můžeme vidět, tak leší tady velice rychle vrací hnedka dvouma fragy, takže zase dobrá práce pro Infected a ti teďka mají teďka samozřejmě to dobývání o něco málo jednodušší. Uvidíme tedy, jestli nakonec zamíří na ten náčkový plant, anebo to bude naopak Bčko, ale tady hezky twist posílá k zemi jednoho z hráčů právě strany Infected a krásnou další hlavou zabíjí také Zera a tohle už zase vypadá trošku lépe pro Erines, protože ti teďka těmito dvěma rychlými fragy se dostává i dovedení, co se týče hráčů v poli. 3 versus 2, Tomsik je na 19 životech, takže ten, kdyby schytal nějaký ten zásah, tak už by to pro něj mohla být konečná a také tomu také. Forge zabíjí jednoho z nich, ale teďka už se dostává do obtížné situace. Blade by to tady měl jednoduše vyřešit a také tomu také. No a Flashík teďka je tady poslední naději ze strany Infected a ten s těmi dvoumi fragy to tady bude mít ještě samozřejmě velice složité. Bomba by měla být položena, to je jasná věc, protože oba dva hráči se nachází na tom máčkovém plentu, zatímco bomba teďka jednoduše došla na ten Bčkový. Každopádně proti dvou hráčům to nebude mít vůbec jednoduché. Ani jeden z hráčů zatím nemá defuse kit, uvidíme, jestli ho někdy počastě najdou. A jak můžeme vidět, tak oba dva hráči by nejspíše měli jít právě přes ten short, kde se právě i Flashík nachází, takže uvidíme, jak to tady tento hráč zvládne. A nakonec to tady krásným způsobem tento hráč vyřešil, takže pozor na ně, 4 fragy od Flashíka a ten tedy hodně teďka dopomáhá k tomu, že Infected získávají na mapě Mirage ten první důležitý bod, který opravdu teďka může pomoct hnedka do několika dalších kol, protože samozřejmě teďka budou mít hráči ze strany Infected o dost lepší nákup. No a Flashík se nám tady teďka tady hodně pěkně představuje, jak už to teďka taková nová posila ze strany Infected. Na druhé samozřejmě strany Erines mají takovou tu už, řekl bych, klasičtější sestavu. Tady můžeme vidět Bordela, který se vůbec ničeho nebojí a v okně zkouší tady na midu někoho zabít, což se mu zatím tuto chvíli úplně nepodařilo. Forge se nachází také na velice agresivní postup na agresivní postup a nakonec to byl právě Tomsik, který otevírá. Jeden z hráčů už je také nahitovaný, to je 0 z 37 životy. A zatím to tady je pro Erines, přestože neměli ten nákup úplně ideální, vůbec to nevypadá špatně. Ty rigly jsou opravdu silnou zbraní a teď nám to tady zase Tomsik hodně pěkně ukázal. Stejně také samozřejmě právě ten Bordel nahitoval jednoho z těch hráčů. My tady vidíme tady znova Flashíka, který rozhodně i v tomto kole se bude chtít nějakým způsobem předvést, protože to je hráč, který už v tom prvním kole, řekl bych, docela dost zazářil a bude nám to chtít předvádět jak tady v tomto prvním zápasu, tak také případně v tom druhém, protože oba dva celky se utkají také dneska v tom druhém večerním zápasu. My tady vidíme Hazarda, který zabíjí Zera, ten už předtím byl právě nahitovaný, takže tady tohle už byla pro tohoto hráče trošku jednodušší situace. Každopádně, jak můžeme vidět, tak bomba se zase pomalinku a jistě blíží smíše tedy směrem k tomu Bčku. Tam se každopádně ještě stále nachází ti dva hráči, tady vidíme Flashíka, ten se tedy počkal na Twista, který tam teďka zkoušel získat nějakou informaci, stejně také Azak nahitoval jednoho z hráčů. Uvidíme, jestli to tady Tomsik ještě nějakým způsobem zvládne. Ten zase najítoval jednou z hráčů, Azak je na 56 životech. Bordel teďka netrefil důležité dvě kulky, ale ta třetí už našla svůj cíl. Poté ho ale také našel jeden z dalších hráčů, tím je tady Pepe. A je tady situace 3 versus 2 ve prospěch Erinesti, ale nemají úplně ten ideální nákup, ale Azak teďka tuto chvíli už také padá. Tomsik připisuje další kill a máme tady vyrovnaný stav utkání 1-1. V tomto forsu tedy Erines zvládli na výbornou a přestože tedy Infected měli od začátku trošku lepší nákup, tak v tuto chvíli jim to proti tomuto českému týmu nestačilo. Tady teďka tedy uvidíme kolo s číslem 3, ve kterém samozřejmě Infected nezvolili téměř žádný nákup, vidíme tam nějakou tu P250 a také Deagly, což v tom druhém kole samozřejmě na straně Erines tak nějak stačilo, uvidíme, jestli tomu tak bude i právě na straně Infected, jestli nám také ukážou, jak se s těmi Deagly má správně rád. Flashík nám to teďka hezky ukazuje jednou hlavou, ale Bordel mu ukazuje, že umí to tež a zabíjí tady tohoto hráče a tím pádem získá ten detek zpátky. Hazard si teďka v hezkém úhlu počkal na Forgio. Pepe teďka razitoval Bordela na 14 životů, což už rozhodně není úplně velké množství, každopádně stále má lepší zbraň. Teď jsem se teprve všiml, že jsme neviděli úplně vše, co jsme chtěli vidět, takže teď už vidíte hezky i dole životy a vše potřebné. 4 versus 3, 4 versus 3 pro Erines, Erines tedy stále mají tu lepší výchozí pozici, samozřejmě stále také defují jak ten Ačkový, tak také Bčkový plant, což by se jim díky tomu mělo dařit o něco málo více.
Uvidíme tady nejspíše Azaka, který možná, nechci říct, bude fejkovat ten náčkový plen, stále je dost času a vypadá to, že jak Zero, tak také případně Pepe s bombou nakonec zamíří přes konektor směrem na ten náčkový plen, což se také v tuto chvíli děje. Vidíme to také samozřejmě ze strany Erines už rotaci směrem na ten zpátky na ten náčkový plen. Takže bomba bude možná položená, ale to by tam nesměl být Blade, který zabije jedno z hráčů, Tom si také připisuje jeden z fragu a nakonec si k tomu přidává ještě poslední hlavu a Erines získávají toto třetí kolo ve svůj prospěch a tím pádem teďka v tuto chvíli vedou 2-1 na mapě Mirage. Samozřejmě i v tomto kole samozřejmě Infected nebude moc nakoupit nikterak velké zbraně, nikterak dobré zbraně, nebo spíše ne ty primární, jaké by chtěla mít. Na druhé straně Tomsik už v tuto chvíli stejně jako bordel zvolili dokonce VIPa, vidíme tam 3 skoupy. Hazard má tedy scouta, potom jsou tam 2 VIPa, potom jeden Galil a také u Twista je Tomek, uvidíme jak to teďka tady tento hráč vymyslí. Nakonec Zero zabíjí Tomsika s tím AVPčkem, takže velice jednoduše se dostává k této zbrani a i pokud by Infected prohráli v tomto kole a nějakým způsobem se tady Zero, nebo spíše v tuto chvíli tady Azak dostal s tou zbraní do toho dalšího kola, tak už to pro Infected bude alespoň takový malý úspěch, protože rozhodně se takhle jednoduše k tomu VIPu neměli dostat, nebo alespoň Erines to takhle rozhodně nezamýšlela. Každopádně stále mají trošičku lepší nebo o dost lepší nákup právě Erines a ti pokud neudělají nějakou další takovouhle velkou chybu, tak by si rozhodně tady tento bod měli nějakým způsobem pohlídat. Vidíme, že Infected vůbec nikam nespěchá, mají ještě stále minutu. Teď to vypadá, že to zase bude na ten Bčkový, tedy Ačkový plant. Zero teďka schytal velice nepěkný granát, který mu ubil na 43 životu. Teďka tady možná i Forgy viděl tohoto hráče. Bordel každopádně využívá svého VIPa, jak by mu to chtěl vrátit a také se mu to krásným způsobem povedlo. Takže znova situace 3 versus 3 a teď už je to jasné, že to tedy znova tedy půjde na ten Ačkový plant, kam teďka tuto chvíli míří i Pepe s bombou. Bomba by měla být za malou chvilku položená, ale zase Blade obtravuje tohoto hráče. Dostal také nějaké ty další hity a teďka uvidíme Twistu, který se dostane těmto hráčům dozad. Zabije jedno z nich, zabije také druhého z nich a bomba není položena, takže to je hodně velká smůla pro celý tým Infected. No a nakonec Twist vytáhl USPčko a zabil Azaka, který v tu chvíli už nemohl nějak využít to VIPo, které hnedka na začátku kola získal díky Zerově killu. Páté kolo, samozřejmě už i pro Infected tedy lepší nákup, vidíme tam 4 AKčka a 1 VIPo. Na druhé straně tady stále ty 2 VIPa, protože samozřejmě, myslím, že to byl Blade, který nakonec zachránil právě to spadlé VIPo od jednoho z těch hráčů. Takže teďka zase tady vidíme double AVP strategii na straně Erines, na druhé straně je to tedy flashík, flash s tím druhým, nebo spíše třetím VIPem. No a uvidíme tedy také tady pořádný nákup s obou stran. Na jedné straně je to tady stále Twista s tím Megem, ale to se taky dá v některých situacích velice dobře využít, také už jsme to od tohoto hráče viděli v tom předchozím kole. Můžeme vidět, že Tomsik je s 6 fragy teďka top fragerem svého celku, na druhé straně je to tady stále Flashík, ale ten první 4 fragy získal v tom prvním kole, takže tam je to hodně ovlivněné především tím kolem. Bordel každopádně se tedy zhostil toho open fragu, který samozřejmě zase může dopomoct Erines k tomu, aby mohli jak ten Ačkový, tak také Bčkový plant kryt trošičku z jednodušších pozic, nebo spíše nebudu moc očekávat tak velký nápor. Každopádně Forge teďka rozetoval jednoho z těch hráčů. Tomsik by mu to chtěl vrátit a nakonec mu to také povedlo. Forge ale ještě těsně předtím zabil právě Bordela tím granátem, předtím mu tady rozhitoval AKáčkem a potom tady dorazil tím granátem. Každopádně stále zase dobrá situace pro Erines, protože Flashík teď je poslední zase nadějí ze strany Infected a s 31 životami, stále tady i s bombou na zádech, to bude mít teďka tento hráč hodně složité. Uvidíme, jakým způsobem to teďka tady tento hráč vymyslí a nakonec Tomsik na úhlu, ve kterém ho Flashík teďka v tuto chvíli vůbec nečekal, dostává ten open, tedy ten poslední frag v tomto kole na jeho konto. No a my tady vidíme šesté kolo, ve kterém Bordel bude potřebovat nejspíše tady hodit od jednoho ze svých spoluhráčů, což mě docela dost překvapuje, přestože teďka tady vyhráli 4 kola, tak Bordel díky těm VIPům, které předtím kupoval, tak se nedostal úplně k nějaké lepší zbrani. Nakonec to ani žádný pořádný, nebo nic ze zbraní to nakonec nebude. Hráči mu teďka tuto chvíli žádnou pořádnou zbraní nedali. No a tím pádem teďka tady Bordel bude muset tak nějak využít svoji pozici tady pouze z 5-7. Ten granát, který tam těsně předtím hodil, tak byl hodně účinný. Ten tam nahitoval nahitoval Zera na 25 životů. Teďka tady už vidíme tady proběh hnedka několika hráčů směrem na ten Bčkový plant skrze short. Tak můžeme vidět, tak ale bomba stále čeká. Je to Azak, který ho má teďka v tuto chvíli v držení. A ten se s ním zatím v tuto chvíli vůbec nikam nežene, takže stále ještě tak se nějak čeká. Zero teďka na dobrém úlohu a nakonec tady Bordel krásným způsobem zvládl tady tuto situaci. A teď tady uvidíme, jak to tady Azak společně s Pepem a Flashíkem ještě nějakým způsobem zvládnou. Teď to 3 hráči teďka ještě mají nějakou tu naději získat nějaké ty zbraně ve svůj prospěch, ale nakonec to mu vypadá, že to tak nebude, protože v tuto chvíli už i právě Pepe umírá.
Hazard to zabil svým VIPem, no a tím pádem tady máme pátý bod pro Erinés, a ti tady zatím ukazují na mapě Mirage, že CT strana jim zatím vůbec nedělá žádný problém. No a uvidíme tedy, jestli tomu bude i v tom kole následujícím, protože i v tom kole bude mít Infected už trošičku větší šance díky nákupu, který v tuto chvíli mají. Jsou to tedy znova 4 AKčka a 1 VIPO, to znamená podobný nákup, jako tomu bylo ty dvě kola zpátky. Na druhé straně tentokrát vidíme ale pouze 1 VIPO, 2 AKčka a 2 M4. Takže uvidíme, kdo teďka v tuto chvíli nějakým způsobem bude tím účinnějším, kdo bude mít ten tu účinnější strategii a kdo se tedy nakonec připíše tady to sedmé kolo na svoji stranu. Jestli to tedy bude nakonec Erinés, anebo naopak Infected. Erinés se nám teďka, nebo spíše dnes večer, představí netka třikrát. Dvakrát to bude právě proti týmu Infected a poté to bude také proti Iron Branch, což je samozřejmě ten tým, který už jste viděli i v minulém týdne. My každopádně tady máme zase open frag ze strany Erinés, tentokrát to byl Blade, který zabíjí Flashíka a ten v tuto chvíli tady už nebude moc pomoct svému týmu. Takže uvidíme, jak ta zbylá čtverice hráčů ze strany Infected tak nějak dopříčiní k tomu, aby získala aspoň nějaký ten bod. Vidíme tady rozhoz všech možných smoků a dokonce tam padl, myslím si, že i nějaký ten flash a molotov směrem na ten náčkový plant, ale bomba teďka v tuto chvíli směřuje spíše na to Bčko a to bude nejspíše velice v podstatě přečtená strategie i ze strany Erinés, protože tam v tuto chvíli už tak nějak úplně v pořádku směřují. Teďka uvidíme Blade'a, který se nachází v hodně agresivní pozici. A nakonec si počkal na oba dva tyto hráče a nakonec se dokázal také zabít, takže bomba je v jeho držení a tohle bude tedy pro zbylou dvojici hodně složitá situace. Dokonce teďka Pepe probíhá kolem tohoto hráče, vůbec si ho nevšímal. Teďka tady Azak poslední naději, no a Blade si připisuje i pátý frag v tomto kole a získává tady Ace na svoji stranu. Tady dále poslední hlava P250 opravdu tomuto hráči sedla. No a tím pádem Erinés tedy získávají tohle kolo ve svůj prospěch. Šestý bod je už tedy na jejich kontě. No a myslím si, že Infected teďka budou muset něco změnit na svém přístupu, na své strategii, protože zatím tedy opravdu to je hodně jednostranná záležitost. A krom tedy prvního kola, které v podstatě ani nebylo v režii celého týmu, ale pouze toho jednoho hráče, kterým tedy v tu chvíli byl Flashík, je to opravdu hodně jednostranná záležitost a uvidíme tedy, jestli tomu tak až bude v dalších kolech. Bordel znovu otevírá, to znamená další dobrá zpráva pro Erinés. No a my tady uvidíme, jakým způsobem teďka Infected zase ve čtyřech hráčích budou dobývat jeden z těch plentů, budou to mít teď zase o něco málo složitější. Samozřejmě pokud by prohráli to následující kolo, tak se dostanou do situace, ve které budou mít v podstatě ten největší bonus finanční za ty prohrané kole, za ty prohrané kola. Pane, to samozřejmě Infected nechtějí, oni by už chtěli teďka začít získávat nějaké ty body, teďka Blade je nepřipraven, teďka potká netka dvojici z hráčů, takže v tuto chvíli samozřejmě trošičku možná i šance pro Infected, aby se dostali na ten Bčkový site, ale to samozřejmě Erinés nebudou chtít dopustit, jak můžeme je tak teďka twistat, zabít jedno z nich, Tomsek si také připisuje jeden frag, no a Pepe teďka v tuto chvíli zase poslední nadění ze strany tedy svého celku. A uvidíme teďka, jestli to tady zvládne. Hazard ho nakonec nahitoval na 45 životů, stále tento hráč tedy ale žije. Takže uvidíme, jak to teďka tady Pepe proti tomuto hráči zvládne. Jednou z nich zabil, byl to Tomsik, ale nakonec Hazard tady vykoukl spoza rohu a zabíjí tohoto hráče. No a my tady opravdu vidíme sedmý bod na straně Erinés. A pokud si tady připíše tento tým ještě pár bodů v té první polovině, tak si myslím, že ta druhá polovina už bude hodně formální záležitosti. A tam to už by se tedy samozřejmě hodně tak nějak orientovalo i podle toho prvního kola v té druhé polovině. Pokud by samozřejmě Erinés získali to kolo ve svůj prospěch, tak si myslím, že ten zápas už bude v hodně v jejich režii. Ale zatím stále Infected můžou i vyhrát tu první polovinu. Forge se teďka o to velice pěkně snaží. Otevírá na Bordelovi, chtěl by zabít také Hazarda, toho nahitoval na 75 životů. Každopádně tento hráč stále tedy žije. Ale minimálně ten open frag konečně přichází i ze strany Infected, takže dobrá zpráva pro tento celek a uvidíme teďka, jestli nějakým způsobem to budou moct i využít. Twista teďka srovnává, Tomsik se k němu velice pěkně přidává, zabíjí terka jezera. No a teďka tady znovu zase situace, ve které Erinés mají o toho hráče v poli víc. To 4 versus 3 ve prospěch tohoto celku a teďka Flashík nahitoval Tomsika, ale to tentokrát nestačilo, protože Tomsik velice rychle se otočil tím správným směrem a nakonec Flashíka tady potrestal podobným kalibrem, kterou tedy byla taky nějaká ta střelená hlava. Každopádně Tomsik tedy přežívá z 10 životy. No a poslední zase dvojice Azak společně s Pepem to budou mít zase hodně složité. Jak můžeme vidět, tak se nachází zase v podobné situaci, jako tomu bylo v několika předchozích kolech. To znamená, ani to neví, jestli chtějí v podstatě na ten náčkový nebo Bčkový plen, takhle to vypadá, že jeden z náčků půjde skrze kino a druhý chtěl jít skrze konektor, ale to teďka v tuto chvíli nedopadlo úplně podle jejich představ. A tak si ale ještě zabíjí alespoň Tomsika, ten byl opravdu hodně najtovaný už od toho minulého souboje.
No a za který s bombou bych chtěl zamířit někam směrem k tomu Ačkovému plantu, což by se mu mohlo povést. Vista tam byl spatřen, jak lezl po tom žebříku, takže to Azak si na něj potom velice jednoduše počkal. Každopádně stále tady situace 2-1 ve prospěch Erinnes. Oba dva hráči tentokrát už i mají defuse kit, takže to pro ně samozřejmě není až tak teďka hrozná situace, co se týče nějakého nějaké tísně časové. No, ale tady můžeme jít Blada, který ale dostává zásah. A také v tuto chvíli už i padá, takže Azak teďka si klačuje situace 1-2. Už to má tedy pouze duel 1-1, ale teďka by si teďka Hazard, chtěl jsem říct, měl pohlídat tohoto hráče, ale to se nakonec nestalo. Přišlo mi, že právě Hazard už toho hráče viděl docela dost dlouho a nakonec tomu tak nebylo. No a tím pádem Azak, pokud se nepletu, tak to možná opravdu bylo s těmi 70 životy. Přežívá a konečně tedy dostává nějaký ten další bod ve prospěch Infected. Ti tedy vyhrávají toto kolo, ale přestože ho vyhráli, tak ten nákup zase není úplně ideální. Vidíme tam nějaké ty dva Galily, další tři AKčka, ale těch granátů tam není úplně moc. Ale jak můžeme vidět, tak teďka Erinnes agresivně zase pušují skrze ten mid. Bordel si také připisuje jeden skillu, teprve Forge zabíjí alespoň jednoho z nich, to byl Tomsik. No, každopádně zatím stále velice daleko od toho Ačkového plentu, který byl tak nějak alespoň z části dobit a v tuto chvíli tedy zase Forge společně s Pepem už budou mít hodně složitou situaci. No ale pokud by to jeden z hráčů klačil podobně, jako tomu bylo u Azaka v minulém kole, tak to ještě rozhodně nemusí vypadat úplně špatně. Forge teďka slyšel tohoto hráče, tím byl tedy Twist, ale ten v tuto chvíli zabíjí Forge, jo. No a tím pádem zase Pepe bude, tedy zase poslední naději ze strany Infected. No a tento proti čtyřem hráčům bude mít hodně složité. Samozřejmě má stále bombu, to znamená minimálně nějaké to položení bomby by mohlo přijít, pokud by zamířil v tuto chvíli spíše na ten Bčkový site, protože tam se v tuto chvíli nachází pouze Blade. Pokud by tohoto hráče dokázal zabít, tak by velice rychle mohl také položit tu bombu, ale to se nakonec nestalo. Hazard zabíjí tohoto hráče, Pepe nakonec zamířil na ten Ačkový plant a tam se mu to stalo osudným. Erinnes tedy získávají 8. bod na svoji stranu, v tuto chvíli tady vyhrávají první polovinu. My se za malou chvíli tady ale samozřejmě dozvíme, s jakým velkým náskokem to bude. Pokud by vyhráli i zbylých 5 kol, tak by to byl krásný náskok 13-2. No a Erinnes by měli opravdu tento zápas už velice dobře po té první polovině rozehraný. Už tuto chvíli samozřejmě už nějaký ty body získali, nebo spíše nevím, jestli to teďka úplně to, co přesně chtěli, to znamená 8 bodů, nebo by chtěli i samozřejmě bodů více. Protože samozřejmě přece jenom ta Mirage je trošičku preferovanější za tu CT stranu. Forge každopádně teďka velkým nátlakem nabíjá na ten Bčkový plant, ale s těmi horšími zbraně, nebo spíše pouze s těmi Deagle, to není úplně nejjednodušší situace. Teďka uvidíme, jak to tam Azak právě s tím Deaglem vymyslí. Teďka ho právě Blade uviděl, takže v tuto chvíli samozřejmě bomba je v tuto chvíli prozrazená. My tady uvidíme, jakým způsobem se tady to tady tři hráči ještě pokusí dobít ten Bčkový plant, pokud tedy vůbec budou směřovat na ten Bčkový plant. Vypadá to, že možná ani ne, protože oba dva hráči už se stáli a v tuto chvíli už také Flashík ustupuje směrem do kuchyně. Takže nakonec to možná bude i spíše ten Ačkový plant. My tady vidíme Tomsika, který by si rozhodně tady chtěl pohlídat ten úhel právě od toho podlezu. Azak ale v tuto chvíli neviděl. Azak se zase stahuje zpátky. To je právě hráč, který má na svých zádech bombu, takže to je teďka hráč, který teď může hodně tak nějak ovlivnit tady tu léru. Pepe se ale dostává do docela dobré úlu flashe, si také připisuje jeden z fragů a teďka tady to bude hodně na Bladeovi. Jakým způsobem to teďka tady v tuto chvíli zvládne? Myslím si, že ho jeden z hráčů viděl, ale Blade zabíjí alespoň bombu, což je hodně dobrá zpráva a v tuto chvíli tady Flashík poslední zase naději. Mám tady zase klačovou situaci 2-1. Pokud by se tady tento hráč rozdělil tady tyto dva duely, nebo spíše rozdělil to právě na duely, to znamená, pokud by dokázal nějakým způsobem zabít buď to Twistu nebo Tomsika, tak tady ještě stále velká šance, protože 20 sekund to je stále dost času. No ale můžeme vidět, jak ani jeden z hráčů nedělá žádné ukvapené závěry, v podstatě stále jenom čekají, oni ví, že bombu bude muset pokládat právě Flashík a bomba se rozhodně nechází tam, kde by chtěl, ale Flashík zabíjí tedy Tomsika. No a uvidíme tedy, jak to tady Twista zvládne. Myslím si, že Flashík nemá čas. Flashík podle mě v tuto chvíli nemá čas, nemá určitě čas, takže v tuto chvíli možná tak nějak může vzít bombu, ale v tomto kole ji tedy už nebude moc položit. No a tím pádem tedy Blade s tím jedním killem, nebo spíše s dvěma fragy, hlavně tedy tím druhým důležitým, zapříčinil to tomu, že v podstatě bomba zůstala v nedohlednu. No a Infected tedy, přestože dobili v úvozovkách ten Bčkový plant, tak bomba nebyla v jejich držení. No a tím pádem tedy Erinnes získávají ten bot na svoji stranu. No a Infected tedy znova s takovým zajímavějším nákupem, vidíme, že to forsují, vidíme tam nějaké ty Deagly, jeden tech, no a u Flashíka dokonce i tedy to Vipo, které si ukradlo jednoho z hráčů, byl to Hazard, kterému tady tohle Vipo tedy vzal. No a my tady za malou chvilku uvidíme, jestli právě tady tento tech, anebo ty Deagly, nebo to Vipo bude stačit k tomu, aby se dostal jeden z těch plantů. Teďka nám to tady Zero hezky ukázal, zabil jednoho z nich, byl to tedy Blade, kterého s tím tekem dokázal tak nějak poslat do dalšího kola.
No a my tady uvidíme, jakým způsobem to teďka tady teda do toho pětice zvládne. Stále mají ten horší nákup a Zak je teďka v tuto chvíli na 56 životech. Dva hráči se nachází na tom Ačkovém sideu. Tedy na Bčkovém sideu a dva právě na tom Ačkovém. Teďka se dokonce Forge už dostal za tady tuhle bílou dodávku, takže to vůbec nevypadá úplně špatně. Ale Hazard teďka uviděl jeho hlavu, takže mu ale nedokázal zabít, ale v tuto chvíli už ano. Mezitím se také Twist připsal po, jeden z těch fragů na svůj účet. No a tím pádem si myslím, že teďka tuto chvíli zase to bude pro Infected hodně složitá situace. Twist se dokonce dokázal teďka utéct před Pepem, který po něm střílel tím Deaglem. Teďka tady má Twista hodně složitou situaci, ale vypadá to, že by tady tuto situaci měl zvládnout, protože v tuto chvíli už mu přispěchali na pomoc i jeho ostatní spoluhráči. No a Tomsik tedy dokončuje tady toto kolo a Erinest tedy získávají 10. bod, což je už opravdu pěkný náskok a pěkná hra v té první polovině. Jak už jsem řekl, tak ta CT strana je u většiny, hlavně tedy československých týmů, preferovanější stranou a tím pádem rozhodně Erinest tak nějak doufali, tak nějak si věřili na to, že získají nějakou tu větší polovinu těch kol v té první polovině, což už se tady v tuto chvíli tedy podařilo. Uvidíme tedy, kolik to nakonec bude těch kol, protože ani v tomto kole samozřejmě Infected nemají ten dobrý nákup, protože oni v tom minulém kole už forsovali v podstatě téměř nuly, takže aby se nakoupili do konce té první poloviny alespoň jeden ten pořádný nákup, tak museli zvolit takové to tady tohoto eko. Složené tady pouze z nějakých těch pistolek. Uvidíme, jak to tady Twista zvládne. Twista zabijí prvního z hráčů. Nevšiml se, že dva hráči se nachází v sandwichi. Ale teďka Blade tam poslal jeden hezký granát. Twista si připisuje tady další třetí frag v tomto kole. A ze třemi, chtěl jsem říct, ze třemi kulky. To uvidíme, jak to tady ještě tady nakonec vymyslí, ale ty tři náboje, které tady měl, mu nakonec stačily k tomu, aby získal tady čtyři jednoduché fragy v tomto kole. No a Ernest také 11. bod na svou stranu. My tady vidíme tady předposlední kolo v té první polovině. No a pokud by Infected ztratili tento nákup, který v tuto chvíli mají, tak to pro ně bude hodně složitá situace do toho posledního kola, protože samozřejmě v tom posledním kole by potom už zase neměli žádný dobrý nákup. Takže uvidíme, jakým způsobem to zvládem. Bordel zase na agresivní pozici za Beezera, což už je samozřejmě dobrá zpráva pro Ernest, aby si zase mohli polídat jak ten mid, tak také ty ostatní pozice trošku jednodušeji. No a Forge spočet tady se zbytkem týmu to teďka budou mít naopak o něco málo složitější. Tam si pokud tady vykouknu, tak by si ho tady měl samozřejmě Forge nějakým způsobem pohlídat. Uvidíme, jestli tomu tak nakonec bude. Forge zabíjí Bordela. Také zabíjí Tomsika, takže dobrá zpráva pro Infected, dobrá práce od Forgeho v tomto kole. Každopádně stále Twist se nachází na tom náčkovém plentu, tam se ale v tuto chvíli nachází bomba. Uvidíme, jakým způsobem teďka Azak vyřeší tady tuto situaci. Se nám tady kamera bohužel připla tu nejhorší možnou chvíli. Ale Hazard nám teďka tady předvedl krásný frak, jak tady s Vipem, tak také poté s Deaglem. A srovnává tady tuto situaci na 2 versus 2, co hůře, je tady také bomba. A to je v držení tedy Erinest a to je přesně to, co samozřejmě hráči ze strany Infected úplně tak dobře nechtěli. A Zak ví, že se tam bude nacházet mimo jeden z hráčů. Uvidíme tedy, jakým způsobem to teďka tady Blade si pohlídá. Blade to nakonec nepohlídal, takže stále dobrá šance pro Infected získat tady toto kolo ve svůj prospěch. Každopádně Hazard už si připsal důležité dva fragy a rozhodně s ním nebude chtít teďka v tuto chvíli přestat, bude si chtít připsat ještě nějaký ten frag. Ale oba dva hráči už teďka kolem něj hodně krouží. A nakonec to vypadá, že pro Flavšíka to bude hodně jednoduchá práce, protože Hazard tu chvíli koukal úplně jiným směrem. A Infected tedy získávají třetí kolo ve svůj prospěch, nebo spíše třetí bod. No, ale i přesto všechno ten nákup nebude úplně ideální v tom posledním kole z její strany. Na straně Erinest by neměl být v podstatě vůbec žádný problém, vidíme tam zase dvě VIPa, spousta granátů a 3M4. Na druhé straně jsou to tedy dvě AKčka, dva Galily a právě u Flešíka tady stále to VIPo. A uvidíme, jak to teďka tady zvládne. Vidíme tady hnedka trojici hráčů velice na agresivních pozicích. Jeden z nich tady Blade Flashik zabil, to byl také druhého z nich, ale Tomcik to tady vrací tím granátem. Původně jsem si právě myslel, že Blade to bude ten, kdo ho zabije tím granátem. Nakonec se mu to ale tady nepovedlo. No a bomba. Bomba tentokrát na zádech Zera. Zero teďka v tuto chvíli míří směrem tedy do toho podlezu. Máme, pokud by se ještě před malou chvíli rozbil, spíše ten na ten Bčkový plen, tak tam byla docela dost šance, že by tu bombu dokázal i položit. V tuto chvíli už se nechází Tomsik se svým VIPem a ten by to tady nějakým způsobem teďka tuto chvíli rozhodně měl pohlídat. Jak můžeme vidět, tak nakonec to vypadá, že by měla bomba zamířit přes ten teroristický spawn směrem na ten Ačkový plen. No ale to se tuto chvíli nemůže stát, protože tady zase na agresivní pozici už stál Twist. A jak už můžeme vidět, tak pro Pepeho to bude hodně složitá situace proti třem hráčům. Bomba v podstatě je daleko od všech hráčů, to znamená Pepe si minimálně teď tuto bombu bude moci vzít ve svůj prospěch. No ale hráči potom už jsou na dobrých pozicích. Jak můžeme vidět, tak také Tomsik na agresivní pozici stojí, aby v podstatě mohl si sám vykryt celý ten Bčkový plant, pokud by samozřejmě ten hráč nepřišel ze shortu. A pokud by tam samozřejmě dupl, tak by to měl hráč Tomsik případně uslyšet.
Ten se ale zatím zase trošku stáhl. A vypadá to, že tady to opravdu bude, nebo vypadalo to, že to tady bude na ten Bčkový plant, ale nakonec tady Pepe ještě na poslední chvilku mění tady tu strategii. A vypadá to, že by mu to i mělo vyjít, protože hráči teďka tuto chvíli znejistili a zamířili na ten Bčkový plant. Nejsem si úplně jistý, jestli teďka Bordel mohl slyšet právě ten skok od hráče, od toho posledního hráče, kterým je tady Pepe. Pepe každopádně položí bombu, to tuto chvíli už nikdo neovlivní. Každopádně proti třem hráčům to bude mít hodně složité. Bohužel už tu první ránu netrefil, no a tím pádem Twista zabíjí tohoto hráče. No a my tady máme tedy konec první poloviny, ve kterém tedy Erinnes získávají krásných, opravdu krásných 12 bodů ve svůj prospěch. No a tím pádem opravdu mají rozehrané tady to utkání velice dobře. A uvidíme tedy, jak v té druhé polovině, jakožto teroristé, budou právě Erinnes úřadovat, protože pokud získají 4 body, tak se stanou vítězem tohoto BO1 utkání v Playzone lize, ve kterém tedy Erinnes mají dnes takovou menší premiéru, protože samozřejmě v tomto ročníku ještě nenastoupili. Minulý týden se nemohli účastnit. No a tím pádem dnes večer čekají hnedka 3 duely. Dvakrát to bude proti Infected, to znamená hned po tomto zápase nám začne druhý zápas, ve kterém se nám celky v podstatě ani nebudou měnit. Jsou sice v tabulce napsaní opačně, ale celky se nám za tu chvíli rozhodně nebudou žádným způsobem měnit. No a poté se nám Erinnes postaví proti Iron Branch, což je jeden z dalších týmů, který teďka tuto chvíli tedy jsou přímo v této lize. No a poslední zápas to bude mezi Esubou a právě také Iron Branch, takže jak Erinnes, tak také Iron Branch se nám dnes představí vícekrát, stejně tak také Infected. Takže několik týmů tady bude hned několikrát na tomto streamu. Tady každopádně vidíme velice jednoduchý postup na ten náčkový plant, kde v tuto chvíli už je i položená bomba. Všech 5 hráčů ze strany Erinnes stále žije, takže pro hráče ze strany Infected to není úplně dobrá situace. Zero ale zabíjí jednoho z nich, byl to Bordel, ten chtěl jsem říct, měl ve svém držení dokonce i ten tag, to nakonec nebylo. No a Blade teďka bude muset vyřešit tady tuto situaci a to už pro něj bude až příliš těžká situace. Nakonec to tady vypadá na jednoduchý defuse, bude to dokonce i Flashik, který má ve své moci defuse kit. No a přestože tady Erinnes velice jednoduše a rychle dobil ten náčkový plant, tak nakonec tady Infected ještě vykřesává nějakou tu naději ve svůj prospěch. A my tady uvidíme, jakým způsobem se teďka Erinnes postaví do toho dalšího kola. Položili bombu, to znamená, pokud teďka nebudou kupovat nic moc velkého, což také v tuto chvíli ani nedělají, tak už ve třetím kole budou moct případně koupit AKčka. Samozřejmě pokud by prohráli v tomto kole, pokud by vyhráli, tak budou mít tu ekonomiku z největší pravděpodobností ještě trošku lepší. My tady vidíme Flashíka, který v tuto chvíli má dokonce pumpovací brokovnici ve své moci. Uvidíme, jakým způsobem tady tuto pumpovací brokovnice bude chtít využít. Tady jsme mohli vidět Hazarda, který v podstatě byl zastaven jedním z těch molotovů, který na ně letěl. Pro Zera teďka také pro Forgio by tady tohle měla být jednoduchá situace. Obě hráči si připsali po jednom z fragu, tedy po dvou frazích. No a v tuto chvíli tady už Twist jako poslední naděje ze strany Erinnes, to bude mít hodně složité proti 5 hráčům. Uvidíme, kdo z hráčů si nakonec tedy připíše ten poslední frag a vypadá to, že nakonec to tady bude hráč, kterým je tedy Pepe. Ten se také tedy připsal jeden z fragů. No a my tady máme tedy 5. bod pro Infected a ti tady opravdu budou muset teďka tímhle způsobem sbírat hned několik opravdu velké množství kol za sebou, pokud se chtějí ještě nějakým způsobem dostat zpátky do tohoto zápasu, protože tím stále tedy tento zápas je hodně v režii Erinnes. Ti teďka toto chvíli už tady mají i ten lepší nákup, vidíme tam 4 AKčka u Blade'a, Galil. Těch granátů tam není úplně moc, ale i přesto všechno, samozřejmě šance jsou rozhodně o něco málo větší, než tomu bylo v tom minulém kole. Můžeme vidět, že Twist se nachází v tuto chvíli směrem v tom paláci, kam se také za malou chvíli rozhodně na ten náčkový plant budou chtít třeba připojit i ostatní hráči. Azak byl první, který otevírá. Azak se k ním ale velice rychle přidává. A máme tady znovu situaci 4v4. Uvidíme, jakým způsobem tady teďka Erinnes zamíří na těch plantů, jestli to nakonec bude ten náčkový nebo Bčkový. Stále tady docela dost času, Twist je na dobré pozici, aby mohl překvapit jednou ze svých soupeřů. Zero to každopádně v tuto chvíli ale samozřejmě tuší a právě proto je na pozici, na které v tuto chvíli je. Stále také neví, jestli nemůže přijít někdo z konektoru, takže pokud by v této situaci třeba samozřejmě Twista vylezl, tak by to pro něj byl Twist, pro něj opravdu jednoduchá situace. Každopádně Twist tím stále tady čeká. Stále ještě úplně neví, jestli tady bude ten Ačkový nebo Bčkový plant, ale my to samozřejmě v tuto chvíli víme trošičku více, protože bomba společně s Bordelem míří pomalinku na ten Ačkový plant skrze ten hell. A to teďka opravdu tady vypadá, že Erinnes za malou chvíli opravdu rozběhnou ten Ačkový plant. Tady uvidíme tady, jakým způsobem to tady popere s touto situací. Nakonec zabije jednoho z nich, navrací 9 životech.
tady stále mají velkou šanci právě Infected, ale ti teďka tuto chvíli ztratili na dvojici z hráčů, takže tady máme situaci 3 versus 2 ve prospěch Irines. Tohle velice rychle srovnává a nakonec zabíjí Plantera bomby, no a nakonec také Bordela, takže Flashík dalšími třemi fragy dopomáhá k tomu, aby Infected zase začali trošku více dramatizovat tento zápas. Takže první nákup na teroristické straně nevyšel ani Irines, který v tuto chvíli tedy zase budou muset zvolit nějaké to eko, ale zatím stále jim to tady tím v tuto chvíli nemusí až tak vadit, stále mají ten velký náskok, který si vybudovali v té první polovině. A pokud by tady ještě si vybrali nějaké to eko, které tuto chvíli tedy si vybrat museli, tak stále mají ten náskok, který měli. A mají velkou šanci, aby obrali tento první zápas. Tady vidíme tady Flashíka, který znovu tady otevírá jako ten první hráč. Dal se také druhý frag a Zach se k němu velice jednoduše přidává s dalšími dvěmi fragy. Blade si připsal alespoň jeden z frag na tom právě jednomu z hráčů. Dokonce zabíjí Azaka. A uvidíme tady, jestli nějakým způsobem to tady ještě bude zdramatizování. Nakonec ne, nakonec to byl tady Pepe, který granátem zabil Blade'a. Každopádně přesto všechno, Blade tady s P250 zabil netka dva hráče, takže ekonomika na straně Infected se tím stále nemůže úplně zvedat tak, jak by určitě Infected chtěli. Vidíme tam, že teďka dokoupili granáty, nějaké ty M4 a Forge v tuto chvíli také už vlastní, tedy Vipo. Takže pokud by Infected prohráli v tomto kole, tak ten nákup asi nebude úplně ten nejideálnější. Na druhé straně to tentokrát tedy 5 AK čeká už i větší množství granátů. No a vypadá to tedy znovu na ten náčkový plant, uvidíme tedy nejspíše nějakou tu rozsmoukovanou strategii směrem na ten náčkový plant, kde se tuto chvíli nachází především tedy Zero na podobné pozici, jako tomu bylo v těch předchozích kolech. Ten si bude zase tedy krýt postup především tedy z toho paláce, ale případně také z toho Tetrisu a Helu. Tady uvidíme tedy velice rychlý rozběh na ten náčkový plant, kam se v tuto chvíli teďka žene celá ta pětice hráčů, ty se teďka střílí směrem do toho smouku, tam ale v tuto chvíli vůbec nikdo nebyl. Teprve Bordel zabíjí alespoň jednou z nich, ale Pepe se velice rychle přidává. Bordel si přidává ale další z fragu. Takže tady máme znova tady položení bomby 3 versus 3. Blade zabíjí Zera, ten hodně dlouho na tom Ačku, nebo spíš přímo na tom slidu žil. Teprve teď ho zabil tady jeden z hráčů. Jeden z hráčů se teďka tuto chvíli nacházel i v Helu, ale ten už tu chvíli také padl, byl to Azak. No a Flashík, který sám proti dvou hráčům to nebude mít vůbec jednoduché. Ale řekl bych, že o obou dvou ví, že Bordel je v paláci a také ví, že Tom Six se nacházel tedy v Helu. Takže oba dva hráči by si to nějakým způsobem měli pokrýt. Ale nakonec to byl Tomsik, který si tady jenom zkontroloval tento úhel a viděl, že Flashík teďka tuto chvíli tady drží a defuzuje tu bombu. A toho nakonec stálo život. Uvidíme, jakým způsobem teďka tady Infected nakoupí v tom dalším kole. Vidíme, že Forge má docela dost velkou rezervu, ale na nákup pro všechny hráče by to nemělo být a tím pádem tady tohle budou tedy pouze zase nějaké ty lepší pistole. Vidíme tam nějaké ty 5-7 Deagly, P250 a u Forgeho tady ještě navíc Smoke, ale nic moc velkého dalšího tam neuvidíme. No a jak můžeme vidět, tak zase tentokrát i tři hráči ze strany Infected budou ti agresivní na to midu. A uvidíme, jakým způsobem to teďka tady právě ti to tři hráči zvládnou. Nebo dostupu své první dva fragy. Uvidíme, jestli se on Tomsik k němu přidá. Nakonec to byl Hazard, který v tu chvíli už přišel z podlezu. No a tohle vypadá, že by tohle kolo rozhodně mělo být ve prospěch Irines, to znamená 14. bod by se za malou chvilku mohl objevit na její straně. Flashík se teďka jako poslední naděje nachází směrem na tom Tetrisu. Najít to jednou z hráčů, je to Twist, který je v tuto chvíli na 11 životech, ale to mi z největší pravděpodobnosti bude stačit, protože Flashíkovi v tuto chvíli došly náboje. Ale ze strany Flashíka to tady samozřejmě velká škoda, protože ta hlava tam cinkla. A dokonce už teďka v tuto chvíli říká svým oponentům, že to neudělali úplně podle jeho představ, což je samozřejmě jasné. My tady každopádně vidíme tady samozřejmě další nákup i ze strany Infected. A uvidíme, jakým způsobem to teďka tady bude vypadat. 4 M4 a jedno Vipo. Tentokrát to je tedy Azak, který zvolil tady tuto zbraň. Ten má ale tedy pouze jako takovou, bez žádného kevlaru. A v chvíli už také umírá Pepe. Hazard teďka dalšími dvěmi fragy hodně dopomáhá této situaci, aby už se v podstatě nějaké to riziko snížilo na minimum. To znamená, aby tady tento zápas už tady opravdu Irines ovládli. No a Flashík, který znovu jako poslední naději ze strany Infected, to bude mít hodně složité. Proti třem hráčům, bomba je tady položená, tento tady zkouší přes Smoke nahitovat, alespoň jednou z hráčů, což se mu zatím trošku nepovedlo. No a protože Hazard se nacházel na pozici, na kterého rozhodně Flashík teďka nemohl čekat, tak to už bylo velice jednoduchá práce pro tohoto hráče. No a Irines tedy získávají 15. bod a co hůře pro Infected, ti teďka budou muset v tuto chvíli forsovat. Což vidíme, že to je tedy dvě Chazety, jedna 5-7, potom tam vidíme Brokovnici a také Deagle. Každopádně, jestli to bude tedy proti čtyřem AKčkům a jednomu vypostačit, to se dozvíme za malou chvíli. Vidíme tady Azaka, který se nachází na agresivní pozici, ale nakonec se tady to agresivní pozici nemohl úplně dobře využít s tou Chazetou, přece jenom ta Chazeta není úplně na ty nejdelší vzdálenosti tou ideální zbraní.
Tím pádem této zbraní nemohl úplně tento hráč využít. Uvidíme Forgio, který tady zase na nějaký pozici bude zkoušet něco dalšího, ale to se mu také nepovedlo. Takže i tento hráč už tady leží. A máme teďka tady situaci 5 versus 3. Hráči zamíří skrze ten short, tam ale Flashík poslal jednu rychlou kulku na tom Sika. Twista mu to ale velice jednoduše a rychle vrátil, Blade zabíjí také Pepeho. No a Zero je teďka tuto chvíli poslední naději pro Infected, aby tady ještě zvrátil nějakým způsobem osud tohoto zápasu. Každopádně v tuto chvíli tady RNS opravdu mají všechno ve svých rukách. No a Zero bude mít hodně co dělat právě proti Twistovi, který se na malou chvíli otočil, ale nakonec mu to stačilo. A RNS tedy vyhrávají první zápas 16-7.